Takže čus lidi, vítám vás od dalšího videa. Já jsem Aramečka, já jsem dneska, jsem tady společně s Arturem. Čau. A my jsme na serveru Crafter, což je Emeraldův server. A dneska jsem tady ale jenom s Arturem, Emerald tady není, třeba se během videa připojí. Ale to bychom vlastně ani dneska nechtěli, protože dneska máme v plánu hodně věcí a řeknu vám, proč bychom nechtěli, aby se Emerald připojil. Protože my jsme tady od prvního dílu něco dělali. Stavili jsme tady baráky. Co děláš? Arthur už má diamantové chestplate. No a lidi, my jsme si tady začali už stavit baráky. A to bude asi soutěž nebo... Každopádně, v minulém díle jsme stavili hlavně základy. By tak jsme nestihli. Ale... Takže, tady to je Arthurův barák, tamhle to je Emeraldův barák a tamhle to je můj barák, který ještě není dokončený a budu ho dodělat. Můj house tour. Dobře, jdeme za Arthurem. Počkej, já se nažeru. Ježišmarja, ty chudáku. Okay. No, jdeme. Takže, tady počkej. Počkej. Dobře, jo. Tak. Počkej. Ještě ten interiér není hotový, jo? Dobrý, můžeme pokračovat. Ale, když vejdete, tak tady mám zatím PC, krafták a čestku takovou na věci, které fakt potřebuju. Dáš mi ten krumpáč, co jsi mi právě sebral? A tady ho si můžu nechat, nebo? Dobře, pokračujem. Tady to jsou tvoje sklady ještě? Jsou zatím moje sklady, zatím tady mám jenom hlínu. Tady postel. Nahoře. A tady pak bude kamení a tak. Tady mám postel, tady měl být diamantový chestplate, co mám na sobě, jo? Dobře. Jde nahoru. Tady zatím nic, tady nevím, co mám na plánu. Tady je to mega pěkný třeba. Hele, možná bych to... Jinak jste si mohli všimnout, že tady mám lustry z Lunceren. Jo, a koukej, jo, víš, co bych udělal? Že bych tu tvojí postel přesunul takhle sem třeba a tady vedle toho bych dal třeba květinač nebo tak, že by tady byla taková ta luxusní místnost, protože se podívej na tohle, to je úplně vila. No dobře, okay. Dobře. Jenom dodělám nějaký dodělávky, který jsem tady chtěl udělat a nestihl jsem torčky? To. No, torčky na ploty. Hmm. A tady budou květinače třeba tady někde na rozích. Já ti to dám na ty rohy, ty torčky. Jo, ještě tak, tady, no dobře. Tak, to už asi všechno. To je asi moje terasa. No, ještě mám v plánu dodělat nějaký sklep, kde budu mít třeba enchantírnu, nebo větší sklady a tak, ale jako můžu mít asi dál. Dobře. Jinak lidi, kdybyste se divili, že že tady hrajeme jenom my tři s Emeraldem, tak to ne. Oni tady budou hrát ještě další hráči. Jo, Pirát. Toho já třeba vůbec neznám osobně, nikdy jsem ho neviděl, jenom vím o něm. Tak, tady to je takový most, který postavil Emerald. Jo, mně se moc nelíbí teda ty výstupky, jsem to přiznal, ale jako... Jakože... Ale cení se taky. Tak, každopádně, teď se jdeme podívat na Emeraldův barák. Ano. Takže, do kterého dneska lidi budeme mimochodem dávat dárek Emeraldovi, takže doufám, že se nepřipojí a nepřistihne nás. Já se opak ještě zeptám, jestli jsou tady povolený troly, protože bych rád... Kámo, co to tady má? Kam to se počkej, ne, jsem půjde máš naposled, tady bude podle mě. A jo. To je no, nechoď tam. Takže, tady má, prostě materiál, ale nebudu mít asi víc čistý. Kam, kde jsi sklo, ty vole. Tak, tady, kam, ale on to tady, on je odvážný, že to tady dává takhle jako plný sklo, to bych sháněl strašně dlouho. Já jsem rozhodl za sebou. Má to tady pěkný. Terasa nahoře. Kaldron tady má. Kamo, má to pěkný. Kamo, tady má pěkný sloup, tady, kamo, ten má mega. Wow, to jsem si třeba ani té terasy nevšim. To je mega pěkný, doufám, že Emeraldovi nevadí, že mu lezeme do baráku. Protože... A jdem teda do té místnosti? Jo, ještě do té místnosti dole. Tak, počkej, ještě tady má farmu tady. Tady má farmu, je? Tak. Mají trošku menší, jo, než já. Tady podle mě bude mít ten... Kámo, ale já mu to tady osvítím, aby se mu tady nic nespawnovalo. Je pravda, že to sice hrajeme na easy, ale... ale radši, jo, protože... Emeraldo, doufám, že ti nevadí, že jsem ti tady osvítil ten sklep, protože... Podle mě to bude mít ten enchantír. Arthur je už našel tady diamanty, no ale každopádně jdeme se podívat na můj nedodělaný barák. Ještě. Tak, tady jsou moje základy, ne, to je moje, jo a jinak Emerald nám dal dárky, ten kaldron, tupec a 60, brewing stand. 60 neopracovaného dřeva, takže fakt díky Emeralde. Jinak je tady strašně, je to tady strašně úrovný na zvířata. No každopádně, hned mám takhle světlo před vchodem, co mi mega líbí. Ale, jsem se lek. Já, takže tady vyjde, já vám ukážu, jak to tady bude.
tady takhle bude asi enchantírna, prostě tady bude enchanty, kovadliny, disenchantry a tohle, ještě zatím tady mám dodělaný. Jamo, na co tady máš tu bránu? To vidíš, tady budu mít nějakou tu pracovnu, nějaký crafty, GPC a tak. Když půjdeme tady nahoru, tak tady už to mám taky naznačený ty trámy, jak tady to je ze slebu, abych šetřil, ještě mám stack a něco. Tady mám takový krásný balkon, který je hezčí balkon, co jsem kdy postavil. Každopádně, tady to bude zase taky rozdělený. Tady budou, chodba. Já ještě nevím, jak to... Kdybych dal chodbu třeba, jako, nevím, uh-huh. Tady bude chodba, tady bude takhle, tady v té části budu mít takhle postel, prostě tady budu spát, to bude moje loždice. A tady budou sklady vlastně, jo. Každá ta místnost má tady nějakou svoji, svoje... Tak ale pokud to budou sklady, tak bych dal ještě jakoby druhý patro, jenom jakoby na tohle, na tuhle část. Jo? No a že by to bylo ještě větší, třeba že bys tam... Jo, tady už odsaď takhle bude vlastně střecha, ono to bude veliký, takže ty sklady můžou sáhnout až tam. Jo, ale ještě... jako ten, ta moje vila ještě jakoby není dokončená, ještě tam bude střecha. Jo, vlastně. Emerald tam dodělával teďka za, prostě od té doby já jsem se díval na jeho barak a pak jsem teďka přišel po pár hodinách, nebo co, nebo včera jsem se ještě díval a ještě tam ten balkonek myslím nebyl, ale nejsem si jistý. Každopádně, co dáš dneska Emeraldovi jako dárek? Já se jdu kouknout, co vůbec mám. Já mám 25 ironů, ty musí dát, protože by tady dal tohle, to tohle taky stojí nějaký irony. Já mu tam čestku a napíšu tam dárek od Artra a Adama. Takže tak. Takže já... Já si jenom tady vytřídím nějaký ten bordel, co tady mám. Takže já tady vezmu... Co bych mu mohl ještě dát? Já mu dám... Mám mu dát dva obsidiány třeba? Jo, tak jo. Já mu nechci dávat jenom to, jenom železo. Já musím dát ještě něco. Já tady přemýšlím, co bych mu mohl dát. Tady máme jednu cedulku, takže cedulku... Počkej, má armor? Armor má černý chestplate. A to je dobrý, může by dát armor, ale nevím, jestli on nemá. Hele, radši ne, radši mu nedávaj armor, protože kdyby měl, tak to by bylo zbytečný vystování železa. A když uděláš zase kožery, no tak pravda. No. No, ještě bych mu něco dal. Já mu dám dva dia. Každý mu tam dáme svoji čestku. Já mu dám reálně dva diamanty a... Okej. Okay. Uděláme to jako společný dárek, pojď. Ten rozbitej trojzubec skoro. Počkej, já mám nápad, pojď. Ten fakt nepotřebuji. Pojď za mnou, já mám nápad rozvržení. A čtyři železa. Mně nejdřív napadlo, že bychom tam dali prostě čestku, ve které by byla jenom hlína a bylo tam udělaný L a on by to pak třeba rozbil a pod tím by byl ten reálný dárek to bohatství, ale to asi ne, protože třeba by si toho nevšiml, ale nevím, jak bychom to nějak udělali. Takže tady budu dávat takhle do prostřed místnosti. A tady hoď píše, kde ty diamanty a ten trojzubec. Já mám, jak bychom to mohli rozplánovat. Dej to do té čestky, já to tam rozplánuju. Tak, tak. Tak, dobrý. Počkej. Co mu tam ještě dáš? Tak. Jo, počkej, tak. Tak. Takže já dám tohle. Potom mu tam dáme, tyjo, on to tady nejde... Zatím udělat jednu věc. Nejde dát a je jako doprostřed. Jo. Tak. Sem dáme tohle, takhle, no, a takhle to tady rozpro... Ježíš, aha. Počkej, raz, dva, tři. Počkej, takže. Tak. Skočím jeho cedulku a... Tak, kao, tohle bude trvat hodně dlouho, než to rozmístím. Tak. Jo, takhle zase bude lehčí. Tak. Jo, ne, kámo, to musíš dát takhle. Ne, právě, že to bude vyprostřed, jo, ty diamanty. Jo, tak jo. Tak. Kámo, já slyším pillagery, myslím. Tam, kdyby se teď připojil. Jo, no, vidět, jako tady, to bych nechtěl, kámo, já bych chtěl, aby to pro něj bylo překvapení. Protože pro mě to bylo taky překvapení. Tak, a zbytek hrůžu si nechám. Ne, počkej. Jeden, tak. Počkej. Jo, a napíšu mu tam svoji cedulku a potom napíšu svoji. No, počkej, já to napíšu, jo. Ne, počkej. Počkej, já to tam napíšu. Takže. Dárek. Od Artera. A řeknem, co je od koho, ne? Ne, bych nedělal a... Adama pro Emerald
Jaha, no to už se tam nevěděl, počkej. No tak to musíš napsat prostě. Počkej, a, počkej. Adama pro emeralda. Počkej. Tak. Já mu napíšu ještě jednu cedulku. Tomáš. Jo, Tomáš za ty dárky, co stav dál. No asi tak, no. Kámo, to tady vidím, jak píšeš. Co s... Kámo, jako moc spisovně teda nepíšeš. Musím říct. Já to tam nepíšu, aby to bylo tučné. Tak, kámo, ale já ti radím, Emeralde, jestli se na tohle díváš, že bys to měl všechno osvítit. Jak ten balkonek, tak tu vrchní výsost ještě. Kámo, co tady máš? A co dneska budem dělat ještě? Počkej, co on tady má? Kámo, ty jsi slyšel ty lidi? Jo. Jsou tu? Třeba, já jsem někde, počkej, ukáž. Já jsem někde slyšel, že když si někam vyvěsíš tuhle vlajku, takže oni za tou vlajkou půjdou, ale podle mě... Hej, kámo, co bych možná udělal? Já vím, že to je docela nudný, ale máš uhlí? Ježiš, noční fight. Vole, co to tady do mě? Kámo, nechceš mi třeba pomoct, vole? Tady po mě jde zobík a skeleton. No, já taky, ale kde tady se... Já jako ještě nechci používat tolik ten železný věž, protože železa taky nemám hodně, tak jsem ho dal Emeraldovi. Tak, co to tady mám? Jo, to je ta moje jeskyně. Jo, já asi chci teďka najít hodně uhlí, aby jsme to tady celý jako mohli nějak, tak nějak osvítit, aby prostě se nám tady nic nespawnovalo. Takže já tady hledám uhlí. Nenašel jsi tady nějaký? Já mám dost uhlí. Fakt? Kolik? No, nevím, já ho používám na vypíkání, asi 19. Aha, tak to ti nebudu brát. Co to tady je? Tady je branch mine. Jo, to je ten můj branch mine, který jsem tady začal v prvním díle. Tak. No. Tak a já teďka musím ale teda najít rychle nějaký uhlí, jestli mám, nebo... A nebo takhle, nebudeme osvětlovat. Já možná dneska budeme stavit... Pojď se vyspat, pojď se vyspat. Ne, ještě ne, počkej. Jinak vidím, že tady bouchnul creeper, takže už jsem to tady opravil. Já musím udělat jednu důležitou věc. Okay, já se mezi tím půjdu vycraftit novou sekeru. No tak to je. Tady ještě někoho zabít. No, mě vypadl luk, ale já už tady nemám, takže... Nevadí, ježi, počkej, já mu tam dám i luk, já mu tam dám docela český luk, aby měl, pokud nemám. Emeralda říká sorry, ježi, tak já budu prohledat. A, máš to Bentermana. Já vím právě. A, creepera, u farmy. Tak počkej, já ti pomůžu s tím Bentermanem. Už ho zabil? Ne. Kamo, osvětli si to tady, já ti radím, on se ti tady spawne vevnitř. Tak pojď. Nemlík za ten nejlehčí mob na zabití. Tady byl. Pojď. Já mu dáš na Enterpellu Proč? Já nevím. Žádný takový jako. Já jsem ho chtěl zabít, a mu v tom bránil zemlíci. No já vím. To je dobrý, já ho zapiju. A tamhle seš. No pojď hochu, pojď hochu, pojď, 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 pojď. Pojď. Kamu. No, já zabil jsem ho. Máš Enderperlu? Ne. Macha! Ty jo? Ne. A grass block? Ne. Nice. Ne, až mi hlavně nevybuchnou domů. Ne, já jsem ho zabil už. A tady je další, no. Počkej, já ho zhodím do vody, ať to vybuchne. Dobrý. Ty vás musím dát jíst. Pojď, teda asi... se vyspat. Tak já běžím k sobě, nemám tady nouzi o zvířata, ale já nejdřív ty zvířata chci nějak nafarmit a potom teprve chci zabíjet, protože nechci zabíjet zvířata jako jen tak, protože pak je tady všechny vyhubím a tyhle tamhle creeper všude se vidí. Tak, tyhle tady jsou dva creepři. Tak, jsou tady teďka jenom my dva. Kava, musím dát ty creepy. Kámo, tamhle jsou třeba tři creepři. Ty vado. Do prčic, to se sebe fakt... Počkej, já mám vlastně růže. Opět šípů. Tak. Tak pojď ochu. Já nechci zabíjet na blízko, jinak bys mi tady bouch. Tak tady ty zabiju klidně na blízko, protože tady když bouchnu, tak lidi tě u vás nevadí.
A ty si bouchni. No nice. Tak a teďka lidi, já vám ukážu, jak to teda mám v plánu ještě ten barák do budoucna. Já jsem se chtěl vycraftit tu kamennou sekeru, ale nemůžu, protože teda nemohl jsem. Tak. Já si teďka půjdu na tě... Ježiš. Nepůjdu, protože mám full invent. Tak, tady si vyházím nějaký blbosti. Jo, počkej. Jo, mě vypadl z toho Endermana grassblock. Tak. Tak, to si dám sem, tohle je co? Že to si jdu get. Jo, tady dám to sklo. Tady dám to pavoučí oko. Tady dám tyhle bloky. Sleby. Tak, schody. Vlnu. Perluk teda. Mě by se líbilo spát v druhém patře, takže asi budu spát v druhém patře. No lidi, tak a ještě si tady zasadím ty semínka. Tak a to už bychom teda měli nějak vyprázdněný inventář, toho nepotřebuji. A to dám do rohu nebo do prostě? No já bych to dal, jak jsem ti ukazoval. Já bych to dal možná... No dej si to jak chceš. No tak jo. Jo, já jsem chtěl jít těžit, že? No, a jinak, když se zdivil, k čemu je tady tohle, to je na to, abych si tady pak postavil svoji zahradu. Nebo zahradu, ono tam, ono to bude hlavně na prostě farmy nějaký. Nebo můžu spát na balkoně. No, pod čirákem spát na balkoně. Kdo to kde viděl, tak, já potřebuji hlavně to surový dřevo, ono to, to rozkraftěný, ono to je lehký získat, ale to surový hlavně potřebuji na ty trámy, že jo. Kdybych nedělal trámy, tak už mám ten barák možná rozstavěný. Protože já chci, aby to vypadalo co nejlíp. Protože si chci na to fakt dát záležet. Protože my jsme se rozhodli, že tady na tom serveru, nebo já nevím, jak to Emerald plánuje, ale my jsme se zatím rozhodli, že tady budeme budovat vesnici. Vesnici vlastně... Z těch baráků tady, pak bych si sem ještě do budoucna přivedl vlastně, tady je tady ovčí mládě, tady je hně, tady běhá samo. Prostě vesnici jenom jakoby pro nás a pro vesničady třeba ještě, že bychom přesudili stav té vesnice a že bychom ji třeba potom někomu nechali. Že vlastně, vlastně vesničady tady potřebovat budem a právě... že bych za nima úplně nechtěl běhat do té vesnice. Já jsem dělal v plánu tam emeraldovi dát ještě do té šestky jeden emerald, jakože je to prostě emerald, že bychom to tam dali, jakože se bych chtěl vyobchodovat s vesničanama, ale to asi ne. No, já vím, no. Jednou přišel prostě do vesnice, jsem viděl to video a on tam našel jeden emerald jenom. Prostě v celé Česce, uprostřed Česky to byl jeden emerald. No, ale já... Jo, tady. Jo, jinak lidi tady nejsou ty trámy, no, protože ono by to nevypadalo zrovna nejlíp, když by to ladilo k těm oknám. No a možná to ještě udělám. Zkusím, jak by to vypadalo. No zvenku by to vypadalo určitě líp, ale zevnitř se nevím. Tak, ukáž. Tak, no, vypadá to líp, podle mě, jo, jo. Takže to udělám i tady. Tak, jinak lidi, já vím, že je divný, že... Na chvíli ukážu. Že je divný, že tady mám okra do další místnosti, ale podle mě je to dobrý. Tak, no, myslím si, že ten barák už nějak jako vypadá. Tak. No. Je, hlavně, jakože tenhle barák je dobře dřeva, jo, ale pak dobře, se si postavím ještě nějaký. Samozřejmě jako lepší. Nebo nevím, uvidím. Podle mě si tenhle nechám určitě, určitě ho nebudu bourat, protože se na něm dává fakt záležet. A určitě bych ho nechtěl zbořit. Tak, jak vidíte lidi, toho surovýho dřeva potřebuji fakt hodně. A až dodělám ty trámy, na což se fakt mega těším, tak... tak už konečně to budu moct rozkraftit a ten barák už to už pak pofičí. To je jak po másle, ale teď zatím ještě ne. Tak toto tu máme dole. Jo, tohle. To je pěkný taky podle mě. Tak, ještě nějaký ty surový dřeva potřebuju. A asi už to bude dostavený, ale já už bych se tady s vámi pro dnešek asi loučil. Protože už natáčím okolo 20 minut a myslím si, že tyhle ty videa zase by neměly být tak dlouhý, protože vlastně já vám ukážu vlastně hlavně ten update. Po případě budeme dát třeba ještě někomu dárek.
A tak, takže já už bych se tady s váma loučil, doufám, že vás tato série bude bavit, prostě baví. Doufám, že vás baví, můžete dát like, můžete dát odběr, fakt je to vás potěší. Samozřejmě i Arturovi, bude to mít v popisku, i Emeralda bude teď v popisku, protože to je jeho server. A pro dnešek už asi čus. Čau. Tak, se ho zeptám, co říká na dárek. On to ještě nevěděl. On tam ještě nebyl. A kde, kde? On ještě nevešel domů. A kde je? Mám mu říct, běž domů. Přes. Napíšu, běž domů. Běž domů. Už na to kouká. My tady prostě schovaní, vole, a co říkáš na dárek, vole. Počkej, já se ho zeptám, jestli jsou tady povolený troly. Co? Kam je... Tom... Ser... Rům... Povo... Lený. Trole. Tak, to zeptám, jestli jsou tady. Co zeptám, protože... Asi jo. Kámo, nice. Kámo, super, protože to, protože... Protože já mám tady v... Protože já mám v... Já mám v plánu tady něco rozjet s trolama.